Strana 41, cvičení 2, přečteme si zadání. Do tabulky doplňte chybějící údaje a vyřešte slovní úlohy. Co pak tady je o tabulce? V tabulce je uvedeno množství srážek v kalendářním roce. Množství srážek se měří v milimetrech, v podstatě se jedná o počet litrů srážek na plochu 1 m čtverečný. Podíváme se do té tabulky a trošku se ji víc prohlédneme. Je nějaká děravá, taky budeme muset doplnit. No, teď oni tady taky pí, pí, píší: doplňte. Mhm. Kalendářní měsíce, římské číslice, takže leden, únor, březen, duben až prosinec, jo, rozumíme. Srážky v jednotlivých měsících. Aha, litr na jeden metr čtverečný. Takže v lednu napršelo 42 litrů na metr čtverečný. Celkové srážky od začátku roku, takže od začátku roku uběhl pouze jeden měsíc, takže to musí být úplně stejné. Tak fajn. Jdeme do dalšího měsíce. Únor. V únoru napršelo 38 litrů na metr čtverečný, takže za dva měsíce to je teď 42, za leden plus 38 a to je 80. Jo, už mě to začíná svítat, jak se to tady pohybuje. Jdeme do března. Tak v březnu napršelo 40 litrů na metr čtverečný, takže leden, únor, to je těch 80, k tomu přidáme 40 a budeme to mít za 3 měsíce a to je 120. Tak, začínáte chápat? Já už trošku jo, tak teďka Tady máme duben 120 za 4 měsíce a k tomu za 3 měsíce a k tomu ten čtvrtý plus 48 rovná se 167. Takhle za 4 měsíce. Květen. Aj, Tady nevíme v květnu, ale víme, kolik to je za celých 5 měsíců. Takže jak si to... Jo, to je vlastně rozdíl mezi pěti za pět měsíců a za čtyři měsíce. Takže to je 241 minus 167. Tak a do 11.4 vrátím 7, do 14.7 vrátím 1, 2 a do 2, nic, 70, 74. A já si myslím, že už jste pochopili, jak se to má počítat. Přičteme a máme za ty měsíce, anebo sousední odečteme a má, výjde nám potom ten jeden měsíc. Takže si přerušte video, vypočítejte a za chvíli se sejdeme u řešení. Já si to tady mezi tím trochu promažu. Tak a vy jste měli mezi tím vypnuté video a my se podíváme na to slíbené řešení, což je celá ta tabulka, která je nějaká moc veliká, tak si trošku zmenšíme. Tak a ještě z druhé strany, aby se nám sem vešla, dáme si ji na tabulku a já si tady zkontroluji a tentokrát to tady dopíšu protože si to mezi tím vyskontrolujete. Tak, máte to také? Tak, vyšlo vám to? Bezva. No a nyní se teprve pustíme do těch slovních úloh, které dva po sobě jdoucí měsíce byly na srážky. Nejchučší, kolik litrů srážek v těchto měsících spadlo na plochu 1 metr čtverečný. Nejchučší. Nejméně. Tak kde je nejméně? 38. Vedle 42, 40, tak aby to bylo, tak tohle je méně, takže by to mohlo být tyhle dva měsíce, které je únor, březen. Tady je 42, ale tady je 52, 49, tak to je víc. Takže 38 plus 40, to se rovná 78, takže nejchudší na srážky po sobě jdoucí dva měsíce byl únor s březnem a dohromady tam napršilo 78 litrů na metr čtverečný. Je to tak? Tak zase velká tabulka, ale tentokrát už to nebudu zmenšovat, protože ten údaj máme tady. Bezvadný, jedeme dál na B. Které dva po sobě jdoucí měsíce byly na srážky nejbohatší? kolik litrů srážek v těchto měsících spadlo na plochu 1 m čtvereční. Tak se na to podívejte. Tak už vidíte. No a já si najdu nejvíc. 84. Tady je 74, 79. Tohle je víc. Ještě zkontroluji, jestli někde není něco většího. Asi ne. Tak teď to sečtu. 84 plus 79. 150, 163. Je to tak? Dobře, kontrolujte mě. No a které to jsou měsíce? šestý, sedmý. Hm? No, červen a červenec. Tak, podíváme se. Tak, zase velká tabulka, ale červen a červenec 163 litrů na metr čtverečních bezva. Tak a poslední C. Vypočítejte průměrné množství srážek za jeden měsíc ve třetím čtvrtletí. Tak, to teda je hezký průměrné množství srážek za jeden měsíc ve třetím čtvrtletí. Tak, třetí čtvrtletí. Tohle je celý rok, tohle je pololetí, tohle je čtvrtletí, tohle je taky čtvrtletí, tohle je první čtvrtletí, druhé čtvrtletí, třetí čtvrtletí, čtvrté čtvrtletí. Tak tady a průměrné za jeden měsíc. To znamená, že tady jsou ty tři měsíce, tak když chci průměr, jak to udělám? 42 plus 49 plus 47, všechny tři měsíce sečtu. Tak, teď vám dám chvíli, kolik to je. Takže takhle je to. 120, 130, 138, jo? No a teďka průměr, takže mám 3 měsíce, takže 138 děleno třemi, tak vypočítejte. Jasný. Rozdělíte si to na 120 a 18. No a to je 120, to je děleno 4. Děleno třemi, teď se vám napověděl. 40 a 18 děleno 3, 6. Takže 46. Tak. Takže tady by mělo být, že to čtvrtletí je 10., 11. a 12. měsíc a že ten průměr je 46 litrů na metr čtverečný. Tak, tady je ta informace. Tady průměrně srážek 46, a tady si to ještě můžeme dočíst. Tak, tady to C bylo trošku náročnější, no ale pokud jste vydrželi u toho videa až do teďka, tak si myslím, že umíte třeba i počítat průměrné srážky v nějakém čtvrtletí.